Protože člověk má zkusit všechno, když na to konec konců přijde a ona, když pan Kraus měl výjimečné představení v Ostravě, tak jsme uvažovali o tom, že protože přece jenom v té Ostravě už to dělám dlouho, to divadlo, že bych tam byl hostem, ale to potom se nějak i časově nevyšlo. Tak nakonec jsme se domluvili, že stejně se třeba rádi uvidíme. Jsme spolu kdysi točili film, teda respektive já jsem měl tu čest pod ním točit film a je to výzva taky, že jo, protože tento pořad z toho má každý strach, já už z něho mám strach teď týden asi, ale zase člověk má fakt zkusit všechno, no, tak uvidíme, jestli umím mluvit i, jestli umím říkat i to, co nemám naučené. Vůbec, ale doufám, že to, že mě nezažene až tak do úzkých, že bych neměl co říkat. A to snad ne. Třeba bude hodnej. Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli ještě nechce zahrát jednou zlýho prince. Ale nebo jestli třeba nechce se mnou natočit ještě nějaký film, ale jsou takové troufalé otázky, já radši nebudu mít drzost se na něco ptát. Mám děsnou trému, zároveň se těším, až to bude za náma. Když to dopadne dobře, tak se budu těšit, že si budu moct říct, že to dopadlo dobře. A když to bude průšvih, tak ne.